Strana 58, cvičení 5. Přečteme si zadání, vypočítejte. Co mám počítat? Tři čtvrtiny plus jaký zlomek dává dohromady 1, čili celek, jednu celou. Tak tady se musím teda pěkně zauvažovat, co je ten celek. Tak takhle mám kruh, mám ho rozdělený na čtyři stejné části, omlouvám se, je to od ruky a zabarvené mám tři čtvrtiny. Takže mi ještě chybí jedna čtvrtina. Ano, tři a jedna rovná se čtyři, takže to se musí rovnat Potom tom počtu těch dílů. Tak dál. B. -čko. Já si to ještě jednou od ruky načrtnu. Takže mám kruh rozdělený na dvě části, protože budu dopočítávat v polovinách. Jednu mám zabarvenou a ještě jedna polovina mi chybí. Šestiny. Tak, takhle, takhle, takhle a takhle. No, nejsou to stejné části, je to jenom od ruky. Jedna šestina je vybarvená a já to potřebuji do šesti šestin, takže ještě mě chybí pět. Jedna plus pět rovná se šest. Šestin, pět, šestina. Tak a tady zkusíme to bez malování. Co je celek? Tři třetiny, dvě máme a chybí nám ještě jedna třetina. Tak já se podívám na řešení. No tak to se musím tady zbavit těch svých malůvek. Tak a teď se můžeme podívat, že jsme to vyřešili správně. No a podíváme se na další stranu, to si chvíli přerušíte video. No a dopočítáte to. A za chvíli vám ukážu řešení. Tak máme. Tak dvě čtvrtiny dopočítáváme do celku. Kolik je celek? Čtyři čtvrtiny. Dvě máme, dvě ještě přidáme. Pane, 15. Takže 8 máme, a do 15 chybí 7. 15. 2. 7. 7. 16. Takhle? Je to tak? Je to tak. Tak tohle to už je trošku náročnější, musíme si vždycky uvědomit, Jakého máme jmenovatele, na kolik částí máme ten celek rozdělený a potom už to do toho, do toho počtu, vždycky hezky dopočítáme. Tak.